Přeji pěkný den všem příznivcům internetového biznisu. Dneska jsem si pro vás připravil video, které se bude týkat velmi zajímavého projektu společnosti Swisscoin. Tento projekt odstartoval 4.6.2016, čili nedávno, a v současné chvíli o tomto projektu neví spousta lidí, což je, si myslím, zatím jenom pro nás dobře, protože registrují se lidi ze Švýcarska a z Německa a před 2 dny začali se registrovat i lidi z Ruska. Jinak ten trh je tady pro nás otevřený, takže využijte určitě příležitosti, zaregistrujte se, můžete se zaregistrovat i zdarma a dostanete zde také jisté výhody, které vám za chvíli ukážu ve videu. Já jsem si pro vás připravil webové stránky, ve kterých máte vše podrobně popsané. Jinak tohle jsou originální stránky té společnosti, můžete si je opět přeložit do češtiny v Google překladači a já vám nyní teda ukážu ty stránky, které jsem vytvořil a kde je vše podrobně popsáno. Tak, čeho se Swisscoin týká? Týká se kryptoměny, určitě všichni znáte Bitcoin, který vznikl v roce 2009 a tehdy vlastně cena Bitcoinu byla opravdu mizivá. Pokud se podíváme do historie Bitcoinu, na schvál si tady najdu, jak rostla cena Bitcoinu, čili vidíte, že v lednu 2009 byla hodnota jednoho Bitcoinu nulová, pak to rostlo, v roce 2011 měla hodnotu už $2, 2012 $13, pak to letělo 11. dubna 2013 $266, tady je 2014 $370, v současné době v roce 2016 má teďka hodnotu nějakých $420 jeden Bitcoin, takže samozřejmě kdo zakoupil Bitcoin tady na začátku, tak na tom značně vydělal. Tady mám takový příklad, našel jsem si tady stránky pána, který taky už propaguje v Německu Swisscoin a má tady příklad, že si v roce 2009 zakoupil za $25 Bitcoiny a v současné době mají hodnotu 500 000 euro. Takže vidíte, že opravdu to rostlo a bude růst. Komu ujel vlak, třeba jako mě, a nezakoupil si Bitcoiny, tak nyní právě má tu možnost, která se myslím už nebude znovu opakovat, si zakoupit Swisscoiny. V současné době hodnota jednoho Swisscoinu je 0,03 euro. Čili opravdu cena mizivá. Bitcoiny se prodávají v balíčkách od 25 euro, to si za chvilku také ukážeme. A tady máte takový předpokládaný vývoj, kam by ta cena mohla růst v následujících letech. Čili, jak už jsem říkal, nyní je cena 0,03 euro. Koncem roku se předpokládá, že již bude mít cena jednoho Swisscoinu 0,3 euro, 2017 1 euro, 2018 2,50, 19 5 euro, 20 10 euro. Je to samozřejmě nějaký předběžný vývoj, může to samozřejmě růst rychleji nebo pomaleji, ale každopádně na tom nikdo neprodělá, spíše naopak. Čili určitě, pokud se teďka zapojíte do Swisscoinu, můžete na tom opravdu pouze velice zajímavě vydělat. Samozřejmě na tom můžou vydělat samotáři, protože zakoupí si vlastně ty bitcoiny, pak budou čekat na to, jak jim to poroste a záleží pouze na nich, kdy, za jakou hodnotu ty bitcoiny budou prodávat a kupovat stejně jako bitcoinů. Tak, co je to Swisscoin? Je to budoucí digitální kryptoměna. Založila tuto měnu společnost ve Švýcarsku. Je tato společnost obklopena opravdu odborníky na pravém místě. Start byl teda 4. června 2016 ve 12 hodin a již vlastně jsou tyto bitcoiny i v provozu, čili už se s nima dá obchodovat. Projekt je zcela legální, ověřený, sídlo mají ve Švýcarsku, takže tam, jak jistě víte, jsou velmi přísné pravidla na kontrolu. Generální ředitel je samozřejmě také Švýcar, má švýcarské občanství, takže spolehlivost. V současné době v té společnosti pracuje přes 5000 partnerů, kteří samozřejmě této problematice rozumí a já si myslím, že to určitě taková záruka kvality, to, že tento projekt opravdu
poběží a myslím si, že na tom teďka lidé, kteří do toho se zaregistrují, určitě jenom zbohatnou a vydělají. Tak, tady ještě mám v závěru info. Dneska 11.6. 15.6. je tady první prezentace v Praze, čili kdo bude mít zájem, může sem přijít, nemusíte být ani zaregistrováni, je to tady na této adrese. A vlastně na této prezentaci budou i zakladatelé společnosti, budou tam i lidé, kteří již nyní během těch pár dní vydělávají $25,000 denně ve Swisscoinu, takže je úplně něco neskutečného. Další prezentace pak je 2. července v Německu a další prezentace se samozřejmě budou připravovat. Tady máte jinak prezentaci, kterou se si pro vás připravil, takže se na ní můžete podívat. Jinak taková prezentace v obrázkách máte zde na těch mých stránkách, pokud to rozkliknete, tak máte tady prezentaci podrobně, můžete si takhle posouvat, podívat se na to. Taková zajímavost, to rozdávají teďka lidem, kteří se zaregistrují 200 milionů Swisscoinů zdarma, čili určitě pokud se zaregistrujete i zdarma, tak dostanete 100 Swisscoinů jako poděkování, takže určitě už ta registrace stojí za to i jenom kvůli tady tomuhle. Tady máte pak ty hlavní myšlenky, co je teda produktem, jakou zde máte šanci. Tady vidíte těch 100 Swisscoinů, že dostanete zdarma při té registraci. 1 milion partnerů dostane také vítací bonus. Dále teda, kolik stojí balíčky, čili máte tady ten úvodní balíček od $25, pak jsou samozřejmě ty balíčky dražší. Každý ten balíček obsahuje jistý počet těch Swisscoinů, čili pokud jste třeba samotáři, budete chtít dát nějaký vklad, abyste měli ten dobrý počet bitcoinů, záleží pouze na vás, jaký si zakoupíte balíček. Pak samozřejmě ten balíček má i další výhody, které si za chvilku ukážeme. Dále všechny vlastně tady ty vklady těch balíčků jsou pojištěné, takže není se o co bát. Tady jsou ty jednotlivé balíčky, čili máte tady balíček za 25 €, za 50 €, za 100 €, za 250 €. Já jsem si tady zakoupil balíček za 250 €, protože díky tady tomuhle balíčku můžete vydělávat velmi zajímavé peníze, i když tento projekt budete doporučovat. A je tam samozřejmě matching bonus a takové další možnosti výdělku, to vám ukážu za chvíli, ale můžete samozřejmě vydělávat i s těmi balíčky menšími. Balíčky nakupujete navždy, čili není zde potřeba ty balíčky nějakým způsobem obměňovat a z výdělku můžete klidně gradovat na ty vyšší balíčky, stačí pouze vždycky zaplatit ten mezirozdíl, čili pokud budete si třeba chtít zakoupit pak balíček za 50 € a máte balíček za 25 €, zaplatíte pouze rozdíl 25 € a máte ten vyšší balíček, který již obsahuje vlastně více těch bitcoinů. Tak, tady je pak marketingový plán, čili to se týká lidí, kteří nechtějí být pouze v projektu jako samotáři, chtějí vydělávat i na doporučování, takže máte tady krásných 10% z každého balíčku. To jsou lidi, kteří se pod vás přímo zaregistrují, tyto peníze si můžete i hned nechat vyplatit. Výplaty chodí bez problémů, zatím na bankovní účet do 1 dne, v Německu a ve Švýcarsku, v České republice do 2 až 3 pracovních dnů. Dále tady nějaký Festar bonus 500 €, pokud zaregistrujete 2 přímé lidi a oni si koupí za 50 € balíček jen prvních 30 dnů. Takže taky velmi zajímavé. Týmový bonus, matching bonus, tady právě ten získáte, pokud máte ten balíček za těch 250 €, jak jsem vám teďka říkal před chvilkou, a tento balíček je zajímavý nejenom tady tímhle, ale hlavně tady ten Diamant Pool, což je 1% celosvětového prodeje, čili nezávisí to na tom, kolik máte pod sebou zaregistrovaných lidí. Jo, tady jste vlastně placení z celkového prodeje, čili to je právě ta pecka,
Proto doporučuji určitě lidem, kteří se nebojí dávat nějaký vklady do projektu, si určitě zakoupit ten balíček za těch 250 euro a získáte tady ten diamantový půl, který opravdu stojí za to. Ten bývá vyplácený 2krát ročně a připomínám, je to 1% z celosvětového prodeje, což je pecka. Tak, speciální vlastnosti, čili tady máte cash účet, že je zdarma na volné použití, trading účet máte na nějakou minci, jenom balíčku. Dále v září 2016 bude vydána přímo Swisscoin Mastercard karta platební, na kterou si můžete pak vybírat peníze a ty pak můžete samozřejmě vybírat z jakéhokoliv bankomatu na světě pomocí této platební karty. Takže taky velká výhoda. Tak, registrace je zde zdarma. Určitě aspoň zakupte balíček za 25 euro. Pokud budete doporučovat, budete mít tam dalších 5 různých příjmů. Tady je marketingový plán, kariérní plán a to bylo všechno. Tady vesměs zase pro zajímavost je ten růst, jaký se předpokládá toho Swisscoinu do budoucnosti. Tak, dále na stránkách budu přidávat videa aktuální, zatím tady máte 2, čili to je ta prezentace a tady máte komplexní prezentaci v němčině. Určitě se na ní podívejte, stojí to za zhlédnutí. Já třeba moc německy neumím, ale hodně jsem z toho pochytil, čili je to tady velmi zajímavě taky popsané. Věřím tomu, že nějaký slušný němčinář by to mohl přeložit, anebo že v blízké době třeba budou už i prezentace v češtině. Čili určitě by nám to hodně pomohlo. Tak, nyní vás provedu registraci, abyste viděli, jak se zaregistrovat, není to nic složitého. Čili stačí, když jdete tady na ty mé stránky, jejichž odkaz najdete pod tímhletím videem v textové části na YouTube, v případě Zerci, a pokud se registrujete teda přes stránky, tak kliknete zde na registrace. Tady to máte také i na obrázku, jakým způsobem ta registrace probíhá, čili kliknete na registrace, následně zde zaregistrovat se, skočí vám tabulka, tady vidíte svého sponzora, čili člověka, který vám pošle link na registraci, doporučí vám tento projekt, tak tady ho vidíte, vždycky zkontrolujte, jestli se registrujete pod správného člověka. Tady pak napíšete svou přezdívku, svůj e-mail, zemi, z které se registrujete, čili Česká republika, Slovensko. Tady zadáte heslo, opět doporučuji malé, velké písmena, v případě číslice. Tady to heslo zopakujete, odškrtnete tady tu, že akceptujete podmínky a dáte registrovat. Čili přesně, jak to tady vidíte. Na ten váš e-mail, který sem zadáte, tak vám pak přijdou informace, ve kterých máte vlastně uvedené ty své přihlašovací údaje. Není tam potřeba nic potvrzovat, můžete se pak vlastně hnedka přihlásit do té své kanceláře. Přihlašujete se svou přezdívkou a heslem. Dále kliknete na login. Tak, a jste ve své kanceláři. Já vlastně teďka trošku provedu, čili vidíte, že já to už mám aktivní. Tady vidíte vždycky aktuálně, odkud se lidi registrují, čili vidíte, že už začíná opravdu se registrovat lidi z celého světa. Je Indonésie, Rusko, Itálie, Ukrajina, Polsko. Čili pomaličku se to rozjíždí do světa, takže určitě bych nečekal tady s tou registrací. Za chvilku si taky řekneme proč. Tady vidíte, že při free registraci získáváte těch 100 coinů zdarma, čili perfektní věc. Tady vidíte, že já mám 2500 těch coinů, čili to znamená, že já jsem provedl nákup toho balíčku za těch 250 euro. Tak, tohle je důležitá věc. Tady máte splindikátor. To by vám rád vysvětlil, co to je. Tady vidíte 18%,
Čili až tady bude 100%, tak vzroste cena toho Swisscoinu, čili nyní je cena toho Swisscoinu 0,03 euro. Jakmile tady bude 100%, tak to pojede znovu a tady ta cena vzroste na 0,1, čili 10%. Jak to tady zase doběhne do stovky, tak to poroste už na 0,2 a pak to pojede zase a pak bude 0,3, což se předpokládá do konce tohoto roku. Čili určitě se zaregistrujte do té doby, dokud tady není ještě těch 100%, protože pak byste se samozřejmě registrovali už až to bude 0,1 a ty balíčky určitě budou pak nabízet menší počet těch coinů. Tak, teďka jsem na to nechtěně kliknul na nákup, to si ukážem ale za chvilku, protože tady je důležité si vyplnit údaje, čili jdete do Basic Data, rozkliknete to a dáte Mé data. A tady kliknete na editovat. Když to dáte editovat, tak tady vidíte svého sponzora. A dále teda zde vypíšete své jméno, příjmení, zdali jste muž nebo žena, rok, měsíc, den narození, napíšete zde svou adresu, kraj, tady to mám špatně, město, směrovací číslo, telefonní číslo s předvolbou, Česká republika 0420, Slovensko 0421. Tady zadáte číslo svého občanského průkazu nebo pasu, to je důležité. Tady napíšete, kdy platnost toho dokladu končí, to je důležité. Tady dajte svůj e-mail, tohle vyplňovat nemusíte, to se vyplňuje pak, pokud budete chtět si posílat výplatu na bankovní účet. Tady si můžete vyplnit sociální profily, čili jestli máte Facebook, můžete si zadat Facebookovou adresu, tady si můžete dát Twitterovou adresu, tohle se nevyplňuje, to je pro Němce. Takže pokud to máte všechno v pořádku, dáte upravit profil. Tak vidíte, že to bylo upraveno. Tady také si můžete vložit fotečku, záleží to čistě jenom na vás. Tak, jakmile to máte takhle vyplněné, tak je to všechno již v pořádku, jdeme dál. Tady je verifikovat účet, čili tady musíte nahrát pas nebo občanský průkaz, který jste zadávali v tom profilu. Čili tady nahrajete fotku z počítače, čili dáte si sem, naskenujete si sem tu občanku nebo ten pas a tady následně pak vkládáte fakturu, nesmí být starší 6 měsíců a ta faktura se sem dává právě kvůli ověření té vaší adresy, na které vlastně kam bydlíte. Je to i z toho důvodu, že jak se budou posílat pak platební karty v září, tak aby vám ta karta došla na tu adresu, která je zde uvedená. Tak je to legální projekt, proto se zde musí dávat právě tady ty dokumenty, aby se vyvarovali podvodníků. Tak, tady máte změnu hesla, pokud si chcete změnit. Tady vidíte detail, čili kolik já jsem zaplatil za balíček, kdy jsem za něho zaplatil. Tady vidím, kolik vlastním těch coinů. A tady zajímavá věc, e-wallet, čili peněženky. V současné době se dá platit zatím přes bankovní účet a přes Bitcoin peněženku, ale počítá se, že do týdne budou spuštěny peněženky Payeer a Paiza. Tady se mi hrozně líbí v té peněžence, že je tady možnost transferu mezi jednotlivými účty, čili pokud už tady budete mít nějaké peníze, někdo vás osloví, že jestli mu nemůžete poslat třeba ze svého účtu na jeho účet peníze, tak je to výborná věc, protože za prvé je to okamžité, za druhé je to bez poplatku, takže ušetříte určitě lidem spoustu peněz. Dělá se to jednoduše, tady napíšete vlastně přezdívku, jakou částku posíláte, potvrdíte, peníze mu tam dojdou okamžitě a pak už záleží pouze na té vaší domluvě, jestli vám to pošle na bankovní účet nebo třeba na nějakou peněženku. Čili tohle funguje bezva, už je to odzkoušené a pojďme se teda podívat, co je tu dál. Tady máte network,
čili vidíte tady v Plynu vidíte svého sponzora, online vidíte vlastně zaregistrované lidi a pak vlastně tady vidíte i graficky, čili takhle graficky. Tady vidíte pak v té grafice i podle panáčku, kdo je teda zdarma zaregistrovaný, kdo si zakoupil jaký balíček, tak to tady pak uvidíte takhle pěkně označené. Tak, pojďme se teda podívat na nákup balíčku, čili nákup balíčku se provádí zde, když kliknete na Shop a dáte zakoupit balíček. Tak vidíte, je jich tady několik na výběr. Pokud budete chtít registrovat lidi, doporučovat, a nebo nebudete doporučovat, ale budete chtít mít ten půl, čili mít to 1% celosvětového prodeje, tak si určitě zakupte tady ten balíček za těch 250, ten opravdu obsahuje všechno. Nemusíte zakupovat ty dražší, pokud nechcete. Pokud samozřejmě chcete, můžete je zakoupit, protože samozřejmě čím dražší balíček, tak obsahuje více těch svých coinů, jo? Čili záleží pouze na vás. Já samozřejmě budu upgradeovat na vyšší a vyšší, protože si myslím, že ty Swift coiny se vyplatí koupit, vzhledem tomu, jak jsme si to ukazovali, jak porostou na ceně. Tak, předpokládám teda, že určitě lidi budou nakupovat v začátku za těch 25 euro, pak není problém samozřejmě přejít na vyšší balíček, tím, že se doplatí pouze cena mezi těmi balíčky. Připomínám opět, že balíčky máte navždy, takže pokud budete chtět udělat na balíček za 50, zaplatíte zase jenom mezi rozdíl 25. Pokud budete chtět udělat přímo třeba na 100, tak zaplatíte 75 euro. Pokud budete chtít na 250, tak samozřejmě zaplatíte 225 euro. Takže záleží pouze na vás. Tady přechod vlastně třeba ze 100 na 250 je rozdíl 150 euro. Tak, ty ceny vám, ty balíčky, teda coiny vám samozřejmě zůstávají u těch jednotlivých balíčků. Takže, takhle to je zajímavý. Pojďme si ukázat ten nákup. Už mě psali lidi, že se pokoušeli o nákup, čili kliknete tady na to. Koupit balíček, zakoupit produkt. A tady se mě, že teda zakupují balíček za 25 a když dají tady checkout, čili zakoupit, tak co jim to tady skočí. To je velmi jednoduché. Máte tady platební informace, kam vlastně ty peníze máte poslat. Čili posílá se to, pokud platíte přes bankovní účet, tady na tuhletu adresu, jak je uvedený Swift. A za chvilku vysvětlím, můžete to vlastně najít i tady, Swift. Čili tady to máte pěkně znázorněné. Můžete platit už i přes Bitcoin, čili když kliknete na Bitcoin, máte tady informace ohledně platby Bitcoinu, včetně té adresy, na kterou se to zasílá. A jak vidíte, připravuje se Payer. Takže paráda. Tak, pojďme si ukázat tu platbu. Já skočím opět k sobě na stránky. Tu platbu mám tady rozepsanou přímo v prezentaci, čili kliknete na prezentace v těch mých stránkách a tady dole to máte pěkně vysvětlené. Čili pokud si chcete zakoupit ten balíček, který obsahuje ty Swiss coiny přes bankovní účet, tak do toho svého internetového bankovnictví nebo pokud půjdete přímo na pobočku banky, si vem tady tyto informace, čili adresa příjemce, název banky, IBAN, důležitý, SWIFT kód. Tak, žádný variabilní symbol se nikdy nepíše, ale píše se do zprávy po příjemce, uživatelské jméno, čili vaše přezdívka, pozor, nepíšete tam jméno, ale vaše přezdívka a příjmení, jednotlivá jména oddělte čárkou. Takže pokud máte třeba přezdívku Future 216 a příjmení máte Mlynář, napíšete teda do poznámky do příjemce tu svou přezdívku Future 216, čárka, pomlčka a své příjmení. Další důležitá věc je, že všechny ty případné poplatky za převod nebo výměnu měny musí být hrazeny vámi. Čili tam to máte v tom internetovém bankovnictví přímo i napsané, že ten převod, ty poplatky platí
odesilatel a ne příjemce. Čili to je potřeba to tam zaškrtnout, protože jinak by ty peníze, pokud tam dojdou a měli by ten převod vlastně třeba, nebo ty poplatky platit ten, kdo to přijímá tu platbu, tak by vám to z té celkové částky odečetli. Čili by vám tam třeba nepřišlo těch 25 euro, ale jenom 23 euro. Tady ty poplatky v rámci EU nejsou zase tak velké, ale pak by vám chyběly vlastně třeba 2 eura na nákup toho balíčku. Jo, a museli byste tam posílat znovu. Takže to je potřeba si uvědomit. Takže proto vše vyplňujte pečlivě. Pokud budete platit přes bitcoinovou peněženku, zde máte adresu a tady se zadává opět do toho vzkazu, který tam máte, zase opět přezdívka, čárka příjmení, ale pozor, dáváte tam i bitcoinovou adresu, čárka a částku, kterou jste zaslali. Pokud byste s tím měli nějaké problémy, tady máte e-mailovou adresu, ohledně bitcoinu, kam máte napsat. Čili všechno tam opět máte na těch stránkách, tady to máte podrobněji. Tak připomínám, opět tyto stránky najdete v textové části na YouTube. Já věřím, že do toho týdne budou zprovozněny ty peněženky, takže ty platby pak budou samozřejmě lepší, rychlejší, ale zase lidi nechtějí čekat, ani se jim nedivím, rychle nakupujou, protože teďka je opravdu cena toho Bitcoinu 0,03 a jak to tak rychle expanduje, tak nevím, za jak dlouho už bude hodnota třeba těch 10 centů, čili si to spočítejte, jak to může rychle vylézt nahoru. Takže to jsou takové ty základní informace. Pokud budete chtít tento projekt doporučovat, což asi určitě časem stejně budete, si myslím, tak ten svůj registrační link máte, když jdete do Basic Data a Mé data a tady máte svůj registrační link, čili pod tímhletím linkem můžete registrovat další zájemce. Tak připravuji pak samozřejmě i podrobnější video ohledně té kanceláře, protože sám se s ním ještě pořádně neprokousal, je tady toho spoustu. Ale to, jak to bude všechno fungovat časem, tak na to dojdeme, co vlastně vše je zde potřeba. Tady ještě jsem chtěl říci, že pokud si zašlete ty peníze a přištou se vám, taky uvidíte tady v Cash Account. Tady vidíte, že už mám nulu, protože mě se to načetlo teda tady ty peníze. A pak jsem si vlastně koupil ten balíček a převedl se mi to už sem. Ještě tady jedna věc, pokud jdete do toho shopu a kupujete si ten dražší balíček, kupujete tady ten za těch 25, ale třeba si budete chtět koupit ten balíček, co mám já, za 250, takže jdete na to, jdete do kart. A tady vidíte, že šup mě tady skočilo 25. Co to znamená? Čili tohle je vlastně nákup zajištění členství pozice, jo, čili určitě tohle se platí pouze jednou to členství, pak už vlastně při nákupu dalších těch balíčků se to nepočítá, platí se to jenom jednou a tady se vám to načte, to jsem zapomněl říci, čili platíte teda 275, ne 250. Čili pak, když jdete to check out, tak to tady vlastně máte. Čili já se podívám k sobě. Cash account, tak vidíte, že já jsem platil 275. Tak, pojďme ještě na ten jeden balíček se podívat. Čili u toho balíčku také za 50. Jo, platíte ne 50, ale budete zde platit, tady ten si vyhodím, ten tam není. Budete platit 25 a 50, čili celkově 75. Tohle vlastně, tady tyhle ty balíčky od těch 50 vám už zajišťují vlastně ty provize. To je důležité vlastně si to říci, na to jsem zapomněl na začátku, protože pokud si zakoupíte ten tréninkový balíček za těch 25, to získáte těch 200 coinů, ale vlastně nemáte provize z lidí. Máte pouze to členství. Pokud už máte balíček vlastně ten dražší, tak
už vlastně máte i příjem z těch lidí pod váma. Čili to jsem zapomněl říct si na samotném začátku, já se za to omlouvám. Těch informací je opravdu spousta. Já jsem to zpracovával opravdu několik dní a teďka to dávám dohromady asi už nějakých 6 hodin, takže je to opravdu hodně. Já samozřejmě děkuji moc svému sponzorovi, který mě vlastně o tomto projektu řekl a mě to zaujalo právě z toho důvodu, že ho je dobře znám, že taky nechodí do nějakých špatných projektů a zaujalo mě to i z toho důvodu, že on vlastně zná i ty zakladatele Swisscoinu, takže my jsme spolu i několikrát mluvili s těma zakladateli přímo přes Skype, kde mě to vlastně také všechno překládal, vysvětloval, vysvětloval mě to přímo i ten zakladatel, ukazoval mě také i svůj stav účtu, čili vidíte, že ten už jde opravdu slušně, čili má tady opravdu velmi zajímavé výdělky. Vidíte, že tady byl tenkrát ten Sprinkátor 12, dneska je 18 a tohle točené tuším před 2 dny, 3, 7, kdy jsem se vlastně s tímto projektem seznamoval. Takže v tomhle máme opravdu velkou výhodu, že známe přímo tady tyhle borce, kteří jsou přímo vlastně v vedení této společnosti, či nám můžou radit, pomáhat a vlastně nás tady s tímhletím vším seznámili, čili jsou to spolehliví lidé, nejsou žádní podvodníci, jsou to zkušení borci. Tady vidíte, že jsem s nima mluvil další den, 9.6. a vlastně včera. Tak, už nevím, co bych dodal, snad tady ještě na těch stránkách máte tady taky prezentaci, čili stačí na to kliknout. Můžete se na to podívat. Čili taky přehledná prezentace v němčině. A zde máte vlastně ten startup, který je v Německu. Čili to je, my jsme ještě v takovém tom startu, že o tom spousta lidí neví, čili teďka opravdu začínají teprve ty prezentace webináře po celém světě, takže jsme na tom začátku, což je super. Tady vidíte třeba v tom Německu je to 2. července průběh a u nás je to ještě dříve, což je úplně super. Dneska je to tu příští středu toho 15. jak jsme si ukazovali, opět to připomenu ještě u sebe na stránkách, to mám napsané, či kdo bude chtít se zúčastnit, je to i pro neregistrované, čili bude mít otázky, může se tam jít podívat. Připomínám opět, že je to středa 15.6., to je to špatně napsané, to musím opravit, čili 15.6. 17.45, adresa Novotného Lávka 5, a budou tam i tady ti lidé, s kterými jsem si teďka skypoval, čili opravdu zkušení borci. Tak, trošku jsem přetáhl video, už začínáme i chraptit, má to 33 minut, takže původně jsem to chtěl natočit kratší, ale já si myslím, že tento projekt právě zaslouží takovou pozornost k tomu, aby lidé pochopili, co vlastně ten projekt přináší, že zde můžou vydělávat i samotáři. Pokud sem vloží, nechají si ten Bitcoin pěkně růst, můžou pak prodávat, nakupovat, můžou zde získat velmi zajímavé příjmy. Pokud budete projekt doporučovat, máte zde 5 druhů příjmů. Co vám tady naskáče z provizí, můžete opět si přikupovat sweetcoiny, balíčky, zase vám ten zisk poroste, čili to je potřeba si uvědomit, peníze dělají peníze. A myslím, že tento projekt pomůže spoustě lidem na zvýšení životní úrovně, co si budeme vykládat. Peníze potřebuje každý, bohužel si za ty peníze už kupujeme i zdraví. Je to tak, no co si budeme vykládat. Tak, v nejbližší době samozřejmě se zřídí i facebooková skupina, čili tady pak hodím odkazy na Facebook a tam budeme si samozřejmě dávat aktuální informace, budeme se radit, už je potřebné. Takže určitě sledujte ty mé stránky.
A to bude pro tuto chvíli všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Věřím, že se vám tento projekt líbí stejně jako mě. Já jsem v minulosti prošel hodně nějakých těch coinů. Nevěnoval jsem tomu nějakou velkou, bych řekl, pozornost, protože mě to připadalo, že ty různé ty kryptoměny rostou jako huby po dešti, taky tak rychle zanikaly, ale tady tohle to má opravdu hlavu a patu. A hlavně je to opravdu legálně zaregistrováno ve Švýcarsku. Je to někde na Tajvanu nebo někde v daňovém ráji, je to ve Švýcarsku, všechno legálně ověřená firma, hlavně jsou v tom lidé, kterým opravdu už něco dokázali, nejsou to žádní podvodníci, čili si určitě nebudou tímto projektem kazit jméno. Tak, já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího videa. Nashledanou a příjemně pěkný den.